Když jsem se dozvěděla o těchto dvou pravidlech, tak se mi totálně otevřely oči a změnilo mi to život k lepšímu. Chcete znát ty pravidla? Tak jdem na to. Všichni nového videa, kdo jste tady na mém YouTube poprvé, tak můj YouTube je dala třetinová, natáčím tady videa primárně na téma osobního rozvoje, taky tu nejde ta lavina na meditace, afirmace a spoustu motivačních videí, takže určitě se nezapomeňte podívat na má předešlá videa a taky vy tam hodit odběr, ať vám neunikne další moje tvorba. No a v tomhle videu vás si seznámit s takovými dvěmi pravidly, které hodně změnili můj život a myslím si, že změní život k lepšímu i vám, takže jsem se rozhodla je tady s váma sdílet a prostě konec úvodního kecáníčka, rovnou jdeme na to. Takže máme tu první pravidlo a to první pravidlo zní, že neberte si rady, názory nebo nechoďte si pro rady ohledně vašeho rozhodnutí k někomu, kdo není tam, kde chcete být vy. Pokud chcete být úspěšným člověkem a ptáte se na radu někoho neúspěšného, někoho, kdo nemá vůbec v životě žádné cíle a vize, tak jak to asi dopadne, že jo? Ptejte se na rady takových lidí, kteří jsou tam, kde chcete být vy. Takže pokud chcete uspět, tak se ptejte na rady a názory lidí, kteří už uspěli, už dokázali to, co chcete vy. Pokud chcete zbohatnout, tak se na tu cestu, jak zbohatnout, ptejte prostě bohatých lidí. Další příklad. Jestli chcete třeba zhubnout, tak se asi těžko budete ptát na názor nebo na radu, jak zhubnu někoho, kdo má prostě nadváhu a kdo každý den jí prostě hodně jídla, že jo? Musíte se zeptat takového člověka, který je už tam, kde chcete být vy a který už jednou zhubnul, který už to dokázal, který žije zdravě. Taky pokud se chcete uzdravit a chcete žít zdravým životním stylem, tak se nemůžete ptát někoho, kdo žije totálně nezdravě, pije 10 energetiáků denně, ale musíte se ptát někoho, kdo žije zdravým životním stylem, jo? Nebo mít mentora zdravého životního stylu a tak dále. Takže to je taková fakt první důležitá rada na zlato, prostě opravdu důležité pravidlo, že ptejte se na názory, rady a choďte si pro rady ohledně rozhodnutí k takovým lidem, kteří už dokázali to, co chcete dokázat vy. Jestli chcete uspět, tak se ptejte na názory úspěšných lidí. Zaplaťte si třeba mentora, který je úspěšný a který tam, kde chcete být vy, a nechejte se prostě od něho mentorovat, aby vás tomu úspěchu dostal. Pocítíte úlevu v tom, že když vám někdo bude říkat nějaké rady nebo názory ohledně vašich cílů, ale vy budete vědět, že ten člověk není tam, kde chcete být vy, ale prostě žije úplně jinak, tak vy si je nemusíte brát k srdci. Takže proto je tohle pravidlo tak mega důležité, že vy si uvědomíte, že si nemusíte brát k srdci rady a názory od nějakých lidí, kteří vůbec nejsou tam, kde chcete být vy. Taky je velice důležité obklopovat se správnými lidmi, protože my jsme průměrem 5 lidí, se kterými se setkáváme, a pokud jste prostě s někým, kdo nemá jakoby vůbec podobné cíle a záměry v tom životě, stejné hodnoty, tak vás to může stahovat dolů. Takže se opravdu obklopujte takovými lidmi, kteří jsou tam, kde chcete být vy, nebo kteří prostě sdílejí ty stejné hodnoty a stejné cíle. A pokud někoho kolem sebe takového nemáte, tak alespoň prostě online nasavíte o takových lidí ty názory, ty rady, tu energii. Například tady mě můžete poslouchat, pokud s vámi rezonují, nebo další nějaké motivátory, můžete mít vlastní mentory, můžete se zúčastnit nějakých online kurzů, kde budou lidi na stejné vlně, kde takhle potkáte online další lidi, jo? Nebo se zúčastnit nějakého semináře naživo a opravdu se setkávat s takovými lidmi, kteří s váma rezonují a kteří prostě vám můžou dát tu správnou radu, která vás v životě může posunout. Takže opravdu první velice důležité pravidlo, ptejte se na radu a na názor takových lidí, kteří jsou tam, kde chcete být i vy. Tak a máme to druhé pravidlo. A to je takové, že pokud vám někdo říká nějakou radu, nějaký názor, nějaký úhel pohledu na váš život, ale ten člověk si neprošel tím, čím jste si prošli vy, tak si to nemusíte brát k srdci, protože ten člověk nebyl ve vaší kůži
a neví, co jste si prožili, jak jste se cítili. Pokud třeba jste si prošli nějakou nemocí, nějakým krachem, nějakým špatným vztahem, nějakým neúspěchem, vyrůstali jste v nějaké jiné rodině, v nějakých nejších podmínkách než ten člověk, tak vy si nemusíte nechat od něho radit a brát si jeho názory k srdci, protože ten člověk nebyl ve vaší kůži a neví, jak jste se cítili vy. Naopak, pokud si někdo prošel tou samou věcí, tou samou situací jako vy a radí vám třeba jak z toho ven, jak si v tom pomoci nebo vás si v tom nějak podpořit, tak od takového člověka se samozřejmě ten názor, tu radu vemte k srdci, protože se dokáže s vámi stotožnit a dokáže se do vás cítit, protože si tím prošel, takže od takového člověka si to můžete brát k srdci, protože vás chápe. Ale opravdu taková úleva, když vy víte, že si nemusíte brát k srdci názor nějakého člověka, který totálně neví, co jste si prožívali, takže vás ani nemůže pochopit. A zastávám i takový názor, že vlastně každý z nás vyrůstal v jinakých podmínkách, každý z nás si prošel prostě nějakýma jinakýma situacema, někdo si prošel nějakou nemocí, někdo nějakým problémem ve vztahu, někdo nějakým neúspěchem, někdo nějakými finančními problémy a já nevím co všechno. A taky vlastně každý jsme podle toho, jaké máme rodiče, tak jsme vyrůstali že jo, v jinakých prostě jako na programováních každý máme, si neseme z dětství nějaké jiné vzorce přesvědčení a dle těch vzorců a těch našich životních situací pak nosíme brýle a každý skrz ty brýle vlastně vidíme skrz takový filtr, ty brýle jsou prostě jako filtr našich prostě vzorců přesvědčení a těch situací, skrz které vidíme ten život, takže někdo prostě vidí ten život takhle, někdo takhle, každý máme prostě ty jiné názory a vhledy na ten život, každý ten život vidí fakt jinak podle toho, v čem vyrůstal, jaké má ty vzorce přesvědčení, ale to si všechno prožil, takže když vám prostě bude radit nějaký ten člověk, tak jasně v pohodě, prostě vidí nějak ten život, jo, zase ho jakoby nějak neodsuzovat, protože taky má prostě nějaké ty názory, takže vždycky to prostě jakoby přijmout, snažit se přijmout ty lidi, ale filtrovat to, jo, profiltrovat to, od koho to jakoby nasáváte a opravdu přijmout k srdci jen radu a názor takového člověka, který vás v tom chápe a který si prošel tím, čím jste si prošli i vy. Takže takové druhé pravidlo, které si zapište za uši, je, abyste si brali radu od takového člověka, který vás v tom chápe a že si nemusíte brát k srdci, když vám někdo bude říkat nějaký názor nebo vás spát do nějakého názoru a přitom si ten člověk neprošel tím, čím jste si prošli vy. Takže to byly tady tyhle dvě důležité pravidla, které si fakt zapište za uši, protože změnili můj život, když jsem se vlastně tak to jakoby dozvěděla a hodně vám to pomůže v tom životě opravdu k úspěchu, opravdu stát se tím, kým chcete, opravdu být ještě víc tvůrcem té reality, protože vy najednou pochopíte, že si nemusíte jako brát k srdci názory lidí, kteří prostě vás třeba v tom nechápou, neprošli si tím, čím jste si prošli vy. A za druhé, když prostě vlastně jste pochopili, že se nemůžete ptát na názory a na rady někoho, kdo je úplně tam, kde nechcete být vy, jo. Takže tohle vám hodně pomůže v tom životě, otevřít ty oči a dostávat se fakt ještě výš a výš v tom životě, ještě víc osobnostně růst. Takže na tyhle pravidla nezapomínejte a fakt si jimi říjte. No a na závěr budu teda ráda, když mi tam hodíte like, pokud se vám tohle video, tyhle dvě pravidla líbily, budu vám za to vděčná. Taky mi napište komentář, beru zodpovědnost za svůj život, protože vlastně tím dáváte najevo, že tyto dvě pravidla opravdu uchopíte do té praxe, budete se jimi řídit, čímž opravdu přebíráte zodpovědnost za ten svůj život, protože nejenom jakoby filtrujete ty rady a ty názory, a jste víc tvůrcem a víc jakoby víte, od koho ty informace nasávat, jo? Jak pracovat s těmi radami od druhých lidí a tak dále. Takže beru zodpovědnost za svůj život a opravdu ten život žiju ještě lépe, protože vím tyhle dvě pravidla. Taky nezapomeňte na odběr mého kanálu, čímž podpoříte moji tvorbu, ale hlavně podpoříte i sebe, protože vám neuniknou další taková moje videa o osobním rozvoji a spoustu motivace a tak dále. No a poslední věc, nezapomeňte se podívat na moje webovky, kde najdete všechny moje služby, produkty a všechny informace o mě. Takže tak.
Takže já se s váma loučím, věřím, že se těmito dvěmi pravidly budete řídit a těším se zase u dalšího videa. Přeju vám krásný den. Ahoj. Tak jo, jenom dvě pravidla, to je jednoduché, ještě že to není třeba 10 pravidel, protože 10 pravidel to bych se asi nepamatovala, ale dvě pravidla to si zapamatuju, protože jedno pravidlo si zapíšu za jedno ucho a druhé pravidlo si zapíšu za druhé ucho a mám to.